Čau lidi, já vás vítám u dalšího videa. Dnes bude video o tom, jak založit klan. Všechno to natáčím přes telefon, ale nesmíte furt používat furt jenom třeba na klan. Furt jenom vaše známý věci třeba a takovýhle, jo. To prostě nesmíte. Třeba dáme, já si vymýšlím, co znamená jako. A teď napíšete třeba a máte prostě založený klan, pak dáte edit a máte tady lajky a teď si takhle uděláte, jenom vyberete takhle lajku a pak máte tady takovýhle věci a vy si prostě vybíráte vlajku, pak to vypadá takhle. Pak si vyberete, jestli chcete jestli chcete ty lidi invita online, jako, že chcete, aby vás jako poslali žádost. Znamená closet znamená, že nebudou se už moc připojit nikdo, ale tady to znamená, že se můžou připojit, když chtějí. Pak tady vyberete poháry, třeba 1000. Ne, ale to ne. Dám 600, aby byl mírnej, kdyby někdo začínal. Noce. To nemusíte. Pak stačí dát jenom tady za 4000. A máte vytvořený klan. Tak jo, doufám, že se vám toto videjko líbilo. A doufám, že se vám to líbí, tak dejte like. A prosím, buďte rádi, že natáčím na YouTube.